Přátelé, my vás všechny moc zdravíme, konkrétně z Jižní Moravy u Mohylimíru. No a my tuhle tu nádhernou kytici růží od Floral.cz budeme dovážet paní Janě. No a paní Jana tuhle tu kytici asi moc nečeká, protože jí údajně posílají její čtyřnozí mazlíčci. Tak se na to pojďme podívat. Dobrý den, paní Jana. Tak, to jsme správně. Jak vidíme, tak tady máte pejska. Slyšeli jsme, že vás má Soně strašně ráda, že jste skvělá kolegyně. Tak chtěla byste jí něco vzkázat? Že jí miluju. Miluju nade všecko, je nejlepší na světě pro mě. A slyšeli jsme, že vy máte nějakou smečku psí. Tak jak se jmenují pejsci? Čičí. Thor, Loki a tady pobíhá Uty. Tak to je krásný. Tak to vám teda kytici růží předáváme. Doufám, že máte radost, co na ní říkáte. Je tak těžká, to jsem vůbec nevěděla. Je přenádherná. Hezčí kytku jsem v životě neviděla. Tak to jsme rádi, že se líbí. Vy jste zlatí, že jste ještě přijeli. Všem posluchačům určitě, až se jim dobře jezdí u Rádia Blaník, protože všichni ho rádi posloucháme a hlavně opatrně na cestách. A teď se všem dáří. Tak mi děkujeme. Babí léto. No. Tak to my také přejeme a tady zdravíme i pejska. Snad se nás nebojí. A my se tále učíme a budeme se těšit další měsíc. Ahoj. Rádio.